Tereza trpí mentálním handicapem již od narození. Ani ten jí ale nezabránil předvést na lentě spolu s další dvojicí handicapovaných krasobruslařů několik zajímavých prvků. Za ty si vysloužili potlesk celého stadionu. Bylo pro tebe náročné takovou choreografii natrénovat, nebo naopak to bylo snadné? No, tak snadný to určitě nebylo, protože je to vlastně moje první zkušenost takhle, jako s krasobruslením. Jak se vám s dětmi pracuje? S dětmi se mi pracuje úplně skvěle, protože jsou strašně hodní a hrozně chtějí se něco naučit. Nápadem na předzápasové vystoupení chtěli hokejisté Masarykovy univerzity společně s Nadačním fondem Emil zvýšit povědomí o handicapovaných sportovcích a ukázat, že ani handicap je nezastaví při jejich lásce ke sportu. Jak složité je žít například s omezeným dýcháním či zrakem, si mohli návštěvníci vyzkoušet v rámci doprovodného programu lékařské fakulty. My máme tu příležitost, že můžeme ukázat pomůcky, které používají naši studenti na lékařské fakultě k tomu, aby si vyzkoušeli, jak probíhá involuce, tedy snižování schopností ve stárnutí, ale i v důsledku nějakého jiného handicapu. Tak já jsem se tuhle sadu rozhodla vyzkoušet na vlastní kůži a musím teda říct, že je to nepopsatelný pocit. Mám dané na sobě vlastně omezovače pohybu v loktech, v kolenech a různá závaží, která simulují tu zátěž, kterou na sobě mají lidé ve starším věku. Celý zápas byl speciální také v tom, že šlo o zápas o první místo v univerzitní lize. Proti HC Muni se postavili ostřílení Inženýři z Prahy. A byl to opravdu boj. Ve vyrovnaném zápase nakonec vítězili Inženýři s výsledkem 3-1. A patří jim tak první místo v tabulce univerzitní ligy letního hokeje. Pro Muni TV František Petru a Andrea Harmutová.